Prosím, zachytíte starší generaci. Máme tu ještě. Zdravím. Soňo, kde je ta obálka s těma 4000, ať ju také zaberu. Čekali jsme 40 000. Toto jsou oslavenci, většinou padesátníci, kteří jdou na padesátiny, aby ho nám dovysvětlil. Tady je jeden z nich. Nepatříme k máji. To jdeme, došli jsme na máj. A ze Slovenska jsou tady. Ano, ano, ano. Ano, musíme zachytit všechny šikovné děvčice se stejně šikovným psem. Podíváte se na mě, děkuju. Ano, zám děkuju, výborně. Budoucí elita Lhoty. Tak, děcka, koukněte, výborně. Za 50 roků se na to podíváte. Ano. Výborně. Děkuju.